profesionálním ringu vlastně v Thaiboxu měl 36 zápasů, ze kterých 24 vyhrál, což je strašně super a já ho vlastně pamatuju ještě z amatérských výjezdů, z kickboxu. Projelo toho s náma fakt strašně moc. Je hodně zkušený zápasník. A v profesionálním boxu také podává perfektní výkony. Dobře se ten jeho styl se na to dívá. Často ukončuje soupeře. Bohužel, co mu vůbec nehraje do karet, že měl vlastně Robert Hod na tenhle ten zápas asi jenom, co říkal, 4 dny na přípravu. Dozvěděl se o tom na poslední chvíli. Ale vzal to, je to bojovník, tak uvidíme, jak se s ním popasuje. Rozhodně nemá vůbec jednoduchého soupeře. Snaží točit. Bertrand se přece jen trochu vyčkává v tom prvním kole. Tak Robert už má přece jenom pár zápasů v profesionálním ringu, má už ty zkušenosti, takže ví, že je to zase běh na další tráť a nerozhoduje se v prvním kole, tak to nechce nikam uspěchat. To byly vypsané 4 kola, další útok Roberta Hopa. Tohle Bertrand pokrývá. Zkoušel, jak reaguje jeho protivník. Stále jakoby chtěl vidět, co soupeř předvádí. Bertrand nechává Roberta Hopa přihrát v kulitě. Ani ty jeho útoky příliš zatím nekontruje. Konec úvodní části zápasu. Ze strany Roberta Rámce spíše takticky odvedené. Popravdě jsem od něj čekal trošku aktivnější závěr zápasu, kterým by přesvědčil rozhodčí, aby se přiklonili na jednu stranu. Ale zatím první kolo zůstával hodně zatažený v obraně. Uvidíme, s čím nastoupí do druhého kola. Vkládám, teď jsem tam viděla vhozený ručník. Tak tohle vůbec nechápu. V opakovaném záběru jsme mohli vidět, přiletl do ringu. No, tak to je hodně překvapivý závěr tohoto souboje. Poprosil bych na předání, jestli by se ještě nezvolené, co bych právě podobná sopa. Velká stopově a vlastně česká vina.
z toho v takovém rozpoložení, protože vlastně ani nevím, co se stalo, proč se to končilo. Tady by tomu rozhodně slušel nějaký pozápasový rozhovor a zjištění od hlavně z modrého rohu, co tomu vedlo. Pravda, že Robert Hope ani nevypadá, že by byl nějak zdravotně indisponován. V každém případě Robert Rác vyhrál tento duel po prvním kole. Pravidla hovoří jasně. A nám nezbývá prakticky nic jiného, než uvést další duel. Se bude hrávat podle pravidel thaiboxu. Tava Vrda už tam zjišťuje od Robertovýho rohu nějaký informace, tak se hned to budeme muset zeptat na blížší informace. Lidiště se ozývá pískot. Samozřejmě diváci moc netuší, co se děje. Popravdě si jim ani nedivím. Všichni opustili ring, který se tedy chystá na další duel.